Tak vás všechny zdravím, přátelé. Dneska jsem si pro vás připravil speciální video a bude na téma negativní účinky alkoholu na lidský organismus. A abych nebyl jeden z těch lidí, co jenom moralizuje někoho, kdo pije, jo, a říká, jak je to špatný, tak jsem se rozhodl, že to uděláme v praxi, což znamená, že jsem si nakoupil takhle lahvové pivo, jo, a budu se snažit dneska vypít co nejvíc piv za co nejkratší dobu. Jo, moc jsem neobědval, takže by to mělo jít samo, ty negativní účinky by se měly projevit velice brzy. No a samozřejmě mám připravené i cigarety, jo, protože je známo, že většina lidí, kteří mají rádi pivo, tak většinou jsou i kuřáci. Jo. Takže tímto bych to asi odstartoval. Jo. Čekám ještě na Lindu. Máme v plánu jít na lesní koupaliště, jo, takže budete u toho. No a schválně typněte si, kolik piv dneska dokážu vypít. Já doufám, že aspoň nevím, 5-6. Jo, jelikož to jsou desítky, tak bych to mohl zvládnout. No a samozřejmě se to bude odvíjet taky od toho, kolik budu mít paměti a baterie na telefonu, ale naštěstí mám powerbanku. Jo, takže dneska by to mělo jít úplně samo. Tak jdeme na to. Oficiálně zahajuju tady ten vlastně sociální průzkum. Jo, vědeckou práci, řekl bych až. A zároveň chci zmínit, jo, že možná by nebylo od věci si říct od sponzory. Ve formě menších pivovarů nebo i větších, je to úplně jedno. Jo? Ale kdyby se to zvrtlo, tak by bylo určitě dobré, jo? Kdybyste se přihlásili, jo? Kdo potřebujete zpromovat své dobré pivo, protože já mám rád celkově pivo, mám rád Kozel, mám rád Radegast, mám rád více druhů piv, ale dneska asi zůstanu desítek. Jo, takže buďte u toho a jdeme se pustit do vědeckého bádání. Tak na zdraví. Džin. Venku je asi 36 stupňů, takže to bude velice příjemné. Jo, neměl by být problém se prostě opít, aby se ty negativní účinky projevily. Takže nevím, teďka asi stopnu video a vidíme se u dalšího piva už z cesty. Tak ahoj. A možná by nebylo od věci hned ze začátku některé z vás odradit, upozornit, jo, a říct si taková ta základní omezení, jo, jako toho pití toho piva, jo. Aby, kdyby to někdo náhodou jako opakoval takovouhle vědeckou práci, jo, tak aby si uvědomil, že je důležité za prvé nakoupit si levně to pivo, jo. Není účel, jo, utratit 5 kilo, jo. Takže doporučuji pro vědecké účely, jo, protože nevíte, jestli se to povede na poprvý, jestli to povede na podruhý, nebo na popátý, tak raději hned od začátku jako šetřit, jo, a nakoupit si pivo lahvové, třeba i na cestu. Další důležitá věc je, nepijte sami, vypadá to špatně, jo. Někdo by vás mohl označit třeba i za alkoholika, takže určitě si najděte parťáka na pití, jo. Takže to se mi dneska povedlo, ještě nedorazil, jo, tak jsem si řekl, že udělám další kousek videa. No. Tady mám důkaz místo slivů, jo, že skutečně prostě dneska jsem skoro nekouřil, jo. Ale já nevím, dám si pivo a hned mám chuť na cigaretu, jo, takže fakt to tak funguje, jo, takže vy, co nekouříte nebo jste přestali kouřit, tak vás odrazují zároveň od pití jakéhokoliv piva nebo alkoholu. Jo, rozumíme si. Tak. Co bych ještě zmínil? Nějakou další výhodu nebo nevýhodu? Jo, připravte se na to, že si budete možná připadat chytří a možná i zábavní. A nemusí tomu být tak, jo. Takže další věc, která vás může odradit, jo. Od samotného vědeckého bádání. No a to, že jsem oblečený jako plavčík, není náhoda, protože dneska to bude fakt jako potápění docela. No, vzal jsem si na sebe zároveň kalhoty, aby to mělo dneska nějakou úroveň. Předtím jsem je neměl, ale to nebylo vidět, takže to je možná úplně zbytečná informace. Jo, pozdravíme se s kocourem. Hele, jak vrní. Je spokojen. No, a abych si trochu zkrátil čekání, tak u příležitosti stříhání nechtu na nohou, což je moje oblíbená činnost. Proto to dělám jednou fakt jenom za čas.
Jo, tak jsem se rozhodl, že vám také zmíním některé výhody a třeba i z historického hlediska, co se týká konzumace alkoholu. Protože alkohol účinně funguje jako anestetikum. Jo, to znamená, že už ve starověku, když vás něco bolelo a potřebovali vám třeba uříznout nohu, jo, nebo jste si třeba stříhali nehty a není vám to zrovna příjemný, jo, nevím, jak se stříhali dřív, nevím, jestli se lidi ty nehty okusovali, jo, bylo by to zajímavé to zjistit. Jo, kusovali na nohu, tak vám zmíním teda ty výhody, protože samozřejmě to tlumí bolest, jo, tiší to duševní bolest, jo, mnohdy to funguje i jako antidepresivum a kromě nespočtu nevýhod to má prostě i třeba tady ty dvě výhody. Pro lidi, kteří jsou introverti třeba jako já, jo, tak to zároveň jim to pomáhá se nějakým způsobem začlenit do společnosti a být více komunikativní. Au. Au. Komunikativní právě třeba v té společnosti. Jo, jinak co se týká komunikačních schopností, tak ty vám to většinou zhorší. Jo, jinak můj parťák na dnešek už mi volal, že je tady, takže během chvíle vyrážíme vlastně na to koupaliště, jo, v těch 630 stupňových bedrech. No a jsem zvědavý, jak to dneska dopadne. Jinak připravte se na to, že dneska nebudu používat jenom svůj fotoúhel, abyste mě viděli i ze všech stran. Jo, takže uvidíte vlastně já u něco úplně novýho, protože nevím, jestli jste si toho všimli. Jo, ale já se točím jenom tady z toho profilu. Protože to je jediná stránka mojeho osobnosti a ksichtu, jo, která je pro mě snesitelná, když pak někde něco zveřejňuji. Tak tolik asi k tomu, no a teď už se pomalu dáme na cestu. Už je tady, tak už je tady a můžeme vyrazit. A vařili jsme. Hurá, hurá, co máme dobrého? Nektarinku. Nektarinku, dneska bude nektaru až. Takže ubalím si ještě cigaretku na cestu, jo, kterou musím dělat po cestě, protože kouřím balené cigarety většinou. No a zároveň si zmínit, nepijte alkohol, když je teplo, protože alkohol je hořlavina. A celkově alkohol otepluje váš organismus, takže když jsou takový vedra, tak to vůbec nedoporučuji, že dneska to bude extrémní zážitek a extrémní výkon. To je jasná věc. No a tolik asi k tomu. Alkohol samozřejmě většinou, co tam máš? Mě dorobali. Se konzumuje právě v zimě na zahřátí, jo? Takže v létě není třeba se zahřívat, si myslím, jo? Je to prostě na každém z vás, jo? Jestli se chcete trénovat pro další zvyšování teplot, protože nepochybně přijde. Jo, je to takové prostě otužování organismu, když to tak povím, jo? Jako takový výstup z komfortní zóny, jo, aby si tělo zvyklo i na podmínky horší, které možná přijdou. Tak a protože na veřejnosti se nesluší chodit někde s pivem nebo pít pivo a ještě takhle lahvové, jak to samozřejmě vypadá, tak tady mám pro vás důkaz, že jsem dopil první pivo. Je to právě ze společenských a etických důvodů, to je jasný. Napište mi do komentářů, jestli pozorujete nějakou změnu, jestli už ty negativní vlivy vnímáte. Já si zatím nejsem vědom. A musím říct, že na to, že ten Kozel desítka je fakt teplej, tak je to dobrý pivo, já to mám hrozně rád. No a možná by nebylo od věci, cestou se stavit třeba pro Sviany, pro Konráda, pro Gambrinus desítku a podobně, protože to jsou další moje jako oblíbený piva. Jo, protože, nevím, byla mě takový malý srovnání, když už jsme v tom, byla by to škoda, ne? Jo, a my už pomalu vyrážíme a jenom jsem chtěl zmínit, co je důležité vědět, jo, proč je také výhoda pít lahvové pivo, protože samozřejmě lahve jsou vratné a ti z vás, kdo si nedávají peníze stranou, jo, tak mohou jakoby získat skrz to finanční gramotnost, protože samozřejmě znáte ten vtip o medvědovi, jo, jak
Já to asi nebudu vyprávět, já nejsem vtipnej, když vyprávím vtipy, jo. Ale vrátil ty lahváče a koupil si helikoptéru. To můžeme vyrazit. No jo, já se odchlupím pod koček. Pod kterých koček? Od kterých koček? Kajistu naše. Kočko. Tak právě vycházíme a jenom pro rekapitulaci. Momentálně jsem vlastně užil 10. Tak, první poznatek. Jdeme do skoru a stěžkly mi těžce nohy. Úplně cítím takový nalitý lejtka. Není to příjemný. Jo, do toho kopečka. Jinak kolik si myslíš, že dneska dokážu vypít piv? No, doufám, že... Odhad? Že 3 max. Já jsem slíbil 5-6. Mimochodem, procházíme teď vlastně pod knihovnou Libereckou. To je náš oblíbený park na venčení koček. Další nevýhodou konzumace je to, že nemůžete obsluhovat bagr. Jo, i kdybyste rádi. Tak přátelé, procházíme kolem naší oblíbené policejní stanice, protože ji máme nejblíž. Nevím, proč oblíbené. Možná proto, že tudy chodíme. Jo, ale chtěl jsem vám ukázat, že tady vzniklo nový parkoviště, který se teďka čerstvě otevřelo. A už je plný. Je to náhoda? Jenom takové doporučení. Jo, vždycky, když se budete rozhodovat mezi pivem a zmrzlinou, vyberte si tu zmrzlinu za mnou. Protože, jak říká Linda, po obojím se co? Jo. Tak musím přiznat, že už se docela peču na tom sluníčku. Naštěstí jdeme do klimatizovaného obchodního domu. Že aby to byla zároveň trošku recenze, tak jsem vzal 2 Radegasty 10. Jo, aby jsme měli co porovnávat a jdeme dál. Jo, a z čeho mám radost, tak to je cena Konrádu. Jo, protože za 13,90, takže musím taky vzít 2, aby jsme měli co ochutnávat. Jo, samozřejmě nakupujeme výhodně. A s vratislavickou kyselkou je to moje vlastně nejoblíbenější pivo, dá se říct. Je to z podobného pramene. Místního. A zajímavost, kterou jsem ještě neviděl, tohle je stejné pivo a nový přebal, nové zátky, takže tohle je novinka. Tak a cože si to vzala? Starobrno 10. Za 12,90, 11, to je taky docela dobrý, ale Starobrno nemůžu říct, dlouho jsem ho neměl, spíš uvidíme. Akce, dneska to bude akce. Přátelé, mám tady první komplikaci, tohle jsem teda nečekal, že... Že páni a dámy platí za kadění úplně stejně. Tak jo, a k té příležitosti si uděláme recenzi záchodu v Albertu, které stojí 10 korun. Jo, podíváme se, jak to na nich vypadá. Ještě za takový peníze. Tak, já musím říct, že v celku uklizeno. Mám v celku docela milánka v zrcadle, ale co dělá to zrcadlo, to zkresluje. A musím říct, že to, že se to vyplatilo. Pořád je to lepší, než se posel. Jenom abych to uvedl na pravou míru, tak celé dnešní bádání bylo umožněno díky sponzorství, jo, které mi dnes umožnila Linda. Takže to je úžasné, že můžete být u toho a můžeme spolu vlastně provádět tady to. No, myslím si, že to vypovídá úplně všechno o všem. Já jsem si vědom, že je to nespolečenské pít takhle lahvové pivo na veřejnosti, ale na druhou stranu, ono je fakt hrozný vedro. A to první pivo hrozně dehydrovalo, jo, takže... Tak musím říct, že jsem vcelku dehydrovaný. Tak, jdeme tady do kopce. Je fakt asi těch 36 stupňů, na sluníčku samozřejmě daleko víc, může být tak 45. No a určitě to nikomu nedoporučuji. Takhle se nalývat, jo, jinak mimochodem nevím, jestli jsem to zmínil, teďka piju druhý pivo. Zatím motoricky to docela zvládám komunikačně, tak uvidíme, jak to půjde dál. Jinak cestou na lesní koupaliště v Liberci se můžete krásně projít podél botanické zahrady. No a teďka vlastně, když my tady sejdeme dolů, tak ještě půjdeme kolem zoologické zahrady. Liberecká zoo určitě stojí na návštěvu. Jediný, co mě sere, že tam mají jednoho smutného slona, který si myslí, že je poslední na světě. Protože žádného jiného slona fakt dlouho neviděl. No, tak teďka mi Linda řekla, že tam měli 3, jo, ale zbyl tam prostě jeden, že postupně umírali. Každopádně slon je společenské zvíře, které žije ve stáru. A mít jednoho slona ještě na tom výběhu malinkatým, jo, mi přijde, nepřijde mi to úplně správné. Jo, stejně tak jako žirafa, která je uspůsobená k tomu, aby viděla desítky kilometrů dopředu na těch dlouhých pláních,
Jo, tak má prostě malý výběh a já upřímně do zoologických chodím velice nerad. Jo, protože mi přijde, že se zbytečně moc dokážu vcítit do těch zvířat a nedělá mi to dobře. Jsem byl jednou na horách, jo, a byl jsem na horách s mým mladším bratránkem, prostě Filipem, a jemu mohlo být, nevím kolik, třeba 10 let a dělal se mě prdel. Michal kozy píchal, jo, a jeho tátovi už došla trpělivost. Filipe, víš co, nakresli to, jo, a on normálně nakreslil mě s nožem skrváceným a tam kozu takhle píchlou a bylo to hrozně vtipný. No a tady už jsme u lukostřeleckého areálu. Vždycky se nabízím, že jim udělám živý terč, ale nikdy to nepřijali, tak třeba dneska se to povede. Jo, druhé dokonáno. Jinak po cestě na lesní koupaliště, tady jsou ještě tenisové kurty. Jinak kolem lesního koupaliště je krásná příroda. Jo, jste tady skoro v horách jizerských. Můžete se dát hned po několika turistických stezkách. Jo, je další tábořiště. Tamhle nahoře je další, takový hlavní. Třeba takové. A tamhle už se blížíme k cíli. Tak, a jsme u cíle. Jak si můžete všimnout, vypadá to tady jak na Antarktidě. Jak se válí takový ty lachtaní a tuleni. Hlava na hlavě. Jo, je tady docela dost lidí. Co je tady stánek, pivo, limo, záchody, je tady v podstatě všechno. Takže recenze záchodu číslo 2. Podívejte se, že to jde. Je tady samozřejmě volejbalové, nohybalové hřiště, ale vypadá to bez sítě, ale když si vezmete míč, tak si můžete zahrát. No a samozřejmě stánek, bez kterého to tady nesmí chybět. Pivo, limo. Jo, přátelé, a dostáváme se k třetímu pivu. Nevím za jaké časové rozmezí, ale každopádně je to Světák, Falkenstein 11. A pojďte to ochutnat. Ochutnáme i svižňové mele, který si dala Linda. Je to takový hodně navoněný, aromatický, to jsou ty menší pivovary. Jo, ale já jsem pro, je to dobrý pivo. A svižný je mil. Svižný Emil je slabší, je to 9-stupňové pivo, ale na mě je moc aromatický, právě navoděný, to moc jako nemusím. Je to ale, vole, pale, já pořád nevidím rozdíly a jsem takový pivař, že v tom nevyznám. Mám rád prostě klasiku, jo, takže Světák, na zdraví. No a jdeme do vody. Tak, zkusíme vodu, minule byla teplá jako kafe. Já tam většinou hrozně skočím. Ne, na Jablonský přehradě byla teplejší. Tak to jsou teda blbost, já tam pak skočím v hadrech, abych se celkově osvěžil. Tak a mezi tím, co Linda se bude tamhle otužovat a půjde postupně do vody, tak já chci jenom zmínit, že odsud už vzniklo pár pěkných záběrů, protože jelikož je to přírodní lesní koupaliště, tady v Liberci, nedaleko Jizerských hor, jo, tak z jara tady můžete sledovat prostě krásy přírody, protože je to jenom pro otužilce. Jo, a když se tady stavíte dřív, než je tady sezóna, tak můžete sledovat, krásně živou vodu, jo, protože je plná prostě pulců, jo, je to líheň žab. Ještě teď tam jsou, když jsem vlastně předevčírem tam plaval, jo, tak ono na jednu stranu je to příjemný, na druhou stranu je to nepříjemný, fakt si rozrážíte cestu, jo, mezi těma kulečkama. A na to, kolik tam je jako lidí, kolik tam koupe lidí, tak je neskutečný. Pardon, to byla ten Falkenstein, jo, že to ty žáby prostě přežilo, že se tady dokážou prostě vylíhnout, jo, a je to prostě celý zajímavý, je to fakt zážitek. Dneska dokonce by měla být v podvečer nějaká bouřka, jo, nebo nějaká prostě změna počasí. Mohli jste si možná už všimnout nebo zaznamenat, že jsem odsud točil, jednou se mi to povedlo, krásný déšť, krásnou bouřku, je to tady parádní panoráma, jo, když se tady stavíte. No a za mě, hele, doporučuji hlavně z jara, když tady ještě nejsou lidi, jo, protože už je to tady jak ta pláž, jako byla v tenu. Jo, a voda je dneska teda prej na Lindu studená, ale na mě je teda dost příjemná, jo, protože ten přítok té vody z hory je neustálý, jo, že přitéká prostě studená voda z hora, odtéká a tím pádem je to koupaliště a ta voda v něm jako relativně čistá neustále. No a pak vám dám asi video z naší koupačky. Tak jaká je voda? Studenější než Jablonci.
se teda tváříš? Je studenější, trvalo mi. Tak jo, pojď mě natočit, jak tam stočím, jak tam skočím. A voda je teda skvělá, není studená, je to jako kafe, je tady tak 1500 lidí, plus minus těch 1500, ale teda, že by to bylo nějak studený, to se říct, já. A můžu vám říct, že když se tady vykoupete, tak se ji najíte, hlavně neskákejte šipku s otevřenou pusou, jo, protože těch pulců tam je fakt dost. Budeme jenom pro lidi, co nosí něco podobného jako já, neskákejte šipku, protože vám to normálně vytrhá vlasy tady zepředu. Jo, pokud nejste aerodynamicky uspůsobení ke skoku šipky účesem, jo, tak je to velice nepříjemné. Co jo, jak z reklamy na šampon. Podívejte se, ty přírody lišky tady mají malý. A ne děti Pavla Lišky, ale tam, kde lišky chodí spát. A máme tu recenzi historicky dneska čtvrtého piva a tím je Radegast 10, která je takhle zamaskovaná. Jo. Ty vole, co ho budu recenzovat, vlastně tohle pivo dobře známe, prostě vynikající, kupujte Radegast 10. Hele, je zajímavý, je právě parádní sem chodit v počasí, jo, který není úplně ideální. Vždycky, když se takhle jako ochladí nebo se tmí, nebo má přijít nějaká bouřka, tak jsem to samozřejmě vylidní, proto sem rádi chodíme, jo. Když má třeba pršet, jo, nebo když má být bouřka, samozřejmě nedoporučoval bych nikomu jako chodit se koupat, když lítají blesky, jo. I když dělejte, jak uvážíte. My se na to dneska těšíme, možná to ještě zažijeme. Dvakrát zahřmělo a lidi už opouští koupeliště, takže to jsou výhody bouřky a tady toho počasí. Paní vedle nás vysvětlovala prostě dítěti, no to víš, jako stmívá se, zahřmělo se, jo, a lidi nejsou schopni si počkat vlastně ani na pořádnou bouřku. Paní taky říkala, voda je vodič. Voda je vodič, to je pravda. Chutná starobrná. Jako europivo. To znamená takový běžný pivo. Co znamená europivo? Bez chuti, bez zápachu, prostě jako když člověk vypije Heinekena, nebo když člověk vypije... Heinekena můžu, když je to hrozně sladký. Staropramen, když člověk... No, bráník je teda hrůza, protože to je sladký. No to je fakt jako... Tohle tak sladký není, ale ta sladkost tam taky cítí, to je to prostě kdu. Dobře, takže tolik starobrno. Já jsem to věděl, proto jsem ti říkal, neberu se starobrno. Teďka jsem se stavoval v Brně a chlapíci, co nakládali auto, tak mi říkali, že vlastně ze starobrna jim odešel sládek a udělal si vlastní pivo a to tam teďka prodávali a musím říct, že já jsem ho teda neměl, ale tady bylo vynikající. Pilzne, kde máš míč? Tak podívejte se na to módní opálení. Ty módní opálení. Tak a už to začíná. Prší, hřmí, blízká se sem tam, ještě se mi to nepodařilo úplně zachytit. Ale odvážlivci se nadále koupají a já přemýšlím, že tam budu také. Hele, až budou lítat blesky. Tak co, budeš taky? Voda vodí. Voda vodí. Tak jo, český blesky, jde si pala. Ne, děkuji, já mám to tady. No, no a poslední krás lesního koupaliště. Že máme 6:30, takováhle je tma. Tak, jsme pěkně zmrzlí a opouštíme lesní koupaliště. Tak snad se ještě rozsvítí. Co ten tvůj projekt? Kolikátý pivo? Prosím tě, teď dopijím 4, takže tamhle dáme 5, až budem pod střechou. Ne, fakt lidi mě sere, že nemám vodu těsný telefon, jinak bych měl dneska úplně parádní super záběry z toho koupaliště.
Jo, kde ty plesky lítaly. Ty jo, možná bych tam ještě plaval. Tak jdem na to pátý pivo, ne? Tak, já si tady... Co si tady? To chci! Co? Jak to přepnu? Lindo, já s tebou můžu ještě zase jak to přepnu? Já nevím, prosím tě, na vypni ten to, pak strana. Ahoj, čau. Ahoj. Jdete se. Taky, já, už jste si zbytek, ne? Jo, pohodička. Tentokrát to bude můj oblíbený podrát. Ty? Hele, já jsem Michal, ale nemám zrovna dneska náladu na seznamování s jo, nezlob se, jo. Ale ty vole, jo? Jo, jo, prosím tě, jí nech. Kurva, střízlivý, si podáme ruce, pobavíme se, ale ty vole, nerad potkávám na kaši lidi, už se nebaví mě toho. Fakt. To mě narobím. Co ty hromádko neštěstí? No, já to pohodě, není hromádko neštěstí, já tady nejde. Lidi, jenom abych to uvedl na pravou míru, tak z toho koupaliště jsme odešli právě kvůli tady tomu páru, jo, protože byli fakt neskutečně otravný, vlezlí, jo, a hlavně ten chlapík byl ožralý jako prase, jo, pořád jako se chtěl nějakým způsobem kamarádit, jo, a mě to fakt jako nebavilo, jo, nebylo mu rozumět. Jo, a fakt, jako jsem si říkal, do prdele, tak jako pojď, jdeme se jich zbavit. Jo, proto jsme odešli z koupaliště a já už jsem byl naštvaný, že se k nám zase přidali, jo, že jsme byli prostě tady pod střechou. Jo, když začal dělat oplezlosti na tu svoji ženskou, jo, a stavil se za ní a dělal, jako že jí nakládá takový, tak jsem si říkal, jako tohle se fakt nechci účastnit a ještě to nebude dělat před tou mojí, jo. Měl jsem takhle blízko, abych po něm skočil. Jo, fakt mi to nebylo prostě příjemný. A jako už jsem byl takový nasranej a oni nedokázali pochopit, jako že se s nima člověk nechce bavit, jo. Tak jenom tolik k tomu, jo, a prostě jsme to vzali dál, protože to se fakt nedalo. Hlavně lidi, jako já se bavím rád s lidma, já se s lidma fakt bavím rád, jo. Ale prostě nemám rád, když se k nám přijdou bavit lidi, když my máme dobrou náladu, tak lidi, jo, který evidentně mezi sebou něco řeší, jo, který, já nevím, se mezi sebou navzájem ponižují, urážejí, jo, a říkají si nějaký prostě ovna, jo, byla to prostě starší ženská, mladší takový masitej Ukrajinec, který tady nejspíš už dobu žije, jo, uproti Ukrajincům nic nemám, ale pokud je někdo ožralý a neustále se ke mně jakoby přibližuje, jo, a moc nablízko a pořád se mě na něco ptá, nemůže se vymáčknout a otravuje, fakt otravuje jak komár, kurva. Ty vole, jo, a musíš poslouchat ty vole ženskou, ty její keci, že ty vole taho má jenom, a protože potřebuje nějaký lidský teplo a něco řeší mezi sebou, jako pardon, jo, ale úplně to přineslo, tak jsem se cítil, najednou mi to tak zkazilo jako náladu celou, jo, že prostě chcete se s takovýma lidma bavit, no asi nechcete, že, jako jo, protože my jsme měli celý den dobrou náladu, jo, pak přišel tady ten otravný pár, no a nálada byla ta tam, jo, asi hodinu trvalo, když jsem zase měl dobrou náladu, jo. Tak teď se krásně zachřmělo, sere mě, co mě sere. Lidi, podívejte se na ty přívalové srážky a to je hovno oproti tomu, co jsme potkali po cestě. Pátý pivo jsem ještě nedopil a jdeme to točit od pelikánů. Doufám, že tam nepřijdu, protože já už jsem fakt dneska nepříčetný. Tak stavili jsme se tady u zoologický u pelikánů, který vám pak ještě ukážu, ale nemám budu těsný telefon, to si to zmíním. Takže to nebude taková sranda. A odsud možná natočíme nějaký blesk. Já koukám, teď jsem se vás chtěl zeptat, co tady točí, ale vidím, že mají slunečníky kozel. No tak, tak to je paráda. Tak to jsme na správném místě. No rozhodně, rozhodně. Jsem dneska slíbil, že vypiju 6 piv, tak budu mít 6 a budu spokojený. Já už teďka mám, budu mít pátý, takže... Stále chudná, stále je dobrý. No tak. Takže tady máme kačeny, tamhle o kousek dál běhají lemuři a tamhle v rohu máme pelikány, který natočíme, až budeme odcházet, protože to není pod střechou a jak jsem zmínil, nemám vodu těsný zasraný telefon, který si budu muset pořídit. Podívejte na ty pelikány. Ty žeru. Jsou český kačeny. A jsou pěkně vytrávený. Voní to tady jako moře.
Musím říct, jsou nádherný, že? Tak pánové, předveďte nějaký kousky, lovte nějaký ryby. A jo, omrzelé už jízdění, tak jdou na lov. Pelikáni jdou lovit. Teda, tak mám za sebou skoro šesté pivo, mám tak jako na dopití a můžu vám říct, že šestý pivo asi úplně stačí. Možná si dám sedmý, ještě po cestě. Ale pak vám musím říct příběh, který jsme tady zažili, protože jsme potkali pár z Austrálie, který se odstěhoval do Austrálie až v roce 82. Vlastně kvůli komunistům, že nemohli cestovat a tak, tak prostě emigrovali. A vřele doporučuji výlet do Austrálie. Takže, já nevím, asi je čas se zbalit a jít na klokany. Prosím vás, že jsme takhle u zoologické, tak ještě mám takové zamyšlení nad tím slonem, jo? Protože my jsme tam minule byli, jako šli jsme okolo a já jsem si říkal, ty vole, chudák slon. Už dlouhodobě, když jsme byli v zoologické, jsem si říkal, ty vole, tam je jeden slon, jak tam může být jeden slon? A vemte si, kdybyste byli jeden slon v zoologický, ještě v malém výběhu, jo, dva sloni by vedle vás chcípli a vy jste si říkali, ty vole, já jsem možná poslední slon na světě. Já jsem možná poslední svého druhu, já jsem poslední slon na téhle planetě, protože žádného slona jsem nikde neviděl, jsem tady sám. A jak by vám kurva bylo, že? Jo, jak ten slon jako se musí cítit tím, že on neví, že ještě možná někde v Africe nebo pražský zoologický jsou sloni, jo? Ale on to může vnímat tak, že hele, ty vole, já jsem poslední žijící slon na světě. Já jsem poslední svého druhu. Jaký pocit to musí být? Jaký pocit? Jak byste se cítili vy, kdybyste byli na planetě sami a říkali si, ty vole, já jsem poslední svého druhu, co já tady budu dělat? Tak paráda, právě jsme tady upustili. Ty bláho. No, právě jsme tady upustili restauraci. Na jezírku. Šesté pivo, teď si dáme sedmá. Na jezírku. Jo, pelikáni pelikánů jsou úplně v pohodě, na rozdíl od nás. A my míříme domů. Zima. Teda musím říct, že je hrozná zima. Necítím zimu, s tím jako necítím bolest. Jsem prostě čolenský mnich. Teď bych na sobě mohl sušit prostě radlo. Jo, někde na Mount Everestu, to je jasný. A to je asi poslední pivo. No a závěrem bych chtěl jenom poznamenat a říct, když už jsem se trošku zahřál, jo, po cestě, že tohle vědecké barání určitě nenabádám nikoho, aby to opakoval, jo, nebo aby to zkoušel. Já to dělám právě to jako z toho důvodu, aby vás ušetřil, jo, podobných zjištění a vědeckých barání. Protože když budete pít alkohol, tak budete opilí. Tak na zdraví. Těším se na vás u dalšího videa. Tohle video mě kurva bavilo. Možná bych měl točit víc takových videí. Každopádně zdar, sedmé pivo. Tak jo, jsme na schodech. A jdeme nahoru. Jo, protože schody vedou vždycky jenom nahoru nebo dolů. To je jasný, že? Takhle to prostě bývá, takhle to v životě chodí. Všem moc škodí. Tak jo, tak zdar. No víte co? Pojďte se mnou najíst. Vy, kdo jste dneska nejedli, tak jistě budete rádi z toho. To je jasný, že? Takhle to prostě bývá, takhle to v životě chodí. Všem moc škodí. Tak jo, tak zdar.